Vítám v pořadu Móda bez mola, jmenuji se Gabriela Bremusová. No a tento díl bude nabitý ženskou energií. A jistě jste si všimli, že ty ženy, které jste teď viděli, vlastně neznáte, že jsou pro vás nové, jiné. A já krátce pohovořím právě o tom, co se dělo u nás minulý týden, kde jsme natáčeli pro vás tuhle vsuvku a jiné vsuvky Módy bez mola. Všimněte si, že vždy u oblečení, co má ta žena na sobě, tak je značka a třeba eventuálně i název těch šatů, aby když by se vám ta daná žena líbila v těch šatech, tak abyste mohli vše najít na www.legabriela.cz. Může se stát, že se vám budou líbit šaty, které na e-shopu prostě nenajdete. A to se často stává u Beaty Heyman nebo u šatů, které jsme tam ještě prostě nestihli vložit, protože den má opravdu jenom 24 hodin a těch činností, které děláme, je mnoho, mnoho, mnoho. Takže to jenom na start, abyste věděli, jak se orientovat a abyste se nabažili té ženské krásy, tak já už teď spouštím další video. Kdo jsou ty nádherné ženy a co jsme vlastně takhle předváděli, vyváděli u nás před prodejnou? Já vám jenom nakousnu takovou ochutnávku toho, že jsem říkala, že se u nás v La Gabriela budou dít věci a bude se jich dít docela hodně, takže se můžete těšit, a to už teď vím, na živé vstupy, které odstartujeme zhruba v půlce léta, ale také na obrovský projekt, který má velké srdce. A já děkuji Květoslavě Kolouchové, která ten projekt zaštiťuje. A vy můžete právě vidět jí a mnoho dalších žen, které se do té skupiny zapojilo. Bude to překrásné, milé ženy, protože my jsme měli právě takový svůj minikongres, kde jsme řešili, tvořili, užívali, zažívali krásnou ženskou energii. A já vám mohu říci, že to, co se chystá, je tak naplňující, tak krásné a mě hřeje u srdce, že vlastně jsem součástí této nádherné skupiny.
A tak to jenom nakousnu, projekt se jmenuje Být přitažlivá, tato záležitost bude kouzelná a odstartuje právě na podzim, takže určitě vás budeme informovat, jak získat informace, kde se napojit, co všechno bude součástí a jaké informace k vám doputují, protože každá z těchto žen, které jste teď viděli na videu, tak má úplně jiné kvality, má úplně jiné znalosti, vědomosti a vlastně informace, které vám může předat. Ať už je to krása, astrologie, nádhera, jógy, barevná typologie a mnoho, mnoho dalšího. Kdybych to tady teď měla vyjmenovávat, tak jsme tady skutečně dlouho, takže ty kvality jsou značné, velké a obsahují široké spektrum. Proto si myslím, že vás to rozhodně bude bavit, tento projekt, v kterém my jsme součástí a budeme se tak zajímavě propojovat a prolínat právě i s módou bez mola. Takže ještě jednou podotýkám, že většina těch šatů a většina oblečení, které můžete vidět na ženách z projektu Být přitažlivá, tak je dostupná na www.lagabriela.cz. A já bych ráda upozornila ještě na jednu věc, která je novinkou teď na webu, a to jsou slevy. Milé ženy, startujeme období slev a nezačali jsme u jiných značek než Monary a Esqualo. Takže vy se teď aktuálně můžete těšit na velké slevy u značek Monary a Esqualo teď aktuálně na webu. A tento díl mimo jiné, po tom díle, který byl minule trošičku takový více informativní, my jsme si říkali o typu postavy jablíčko, takže pokud vás zajímají typy postav, tak ten minulý díl byl právě zaměřen na typ postavy jablíčko. V dalších dílech se budeme věnovat dalším a dalším postavám, ale vždy to trošičku odlehčíme právě něčím jiným. A mě velmi inspirovala i moje práce právě do klubu Být přitažlivá, protože můj projekt, kterým vstupuji mezi tyto ženy, je takový velmi, velmi zajímavý, komplexní pohled na ženu, krásná od hlavy až k patě, a můj první díl se právě bude věnovat šperkům a bižuterii. Takže na to se všechno můžete těšit na ten podzim, tam si budeme povídat, proč tu bižuterii vlastně nosit, a proč je tak důležitá a tak dále. Takže to dneska vynechám, protože se můžete těšit právě v těch podzimních měsících na tyto informace. Ale co nevynechám, tak je určitě letní krása, kterou my jsme teď aktuálně právě na web dodali. A já vím, že jste kamerou trošičku daleko, takže pojďme si teď pustit úplně malinkaté video, kde vám přiblížím ten pohled tady na ten překrásný panel, plný prostě síly, nádhery. Je to krása jenom vedle toho stát. Letní horké měsíce jsme zvolili sady. Velmi mnoho šperků má vlastně sestřičku, dvojičku, trojičku, to znamená třeba náušnice, náhrdelník a ještě náramek, nebo různé kombinace náušnice a náramek, náušnice a náhrdelník, takže vždy to tam bude propojené na našem webu www.lagabriela.cz, kdy už teď můžete nakupovat tyto překrásné šperky. Budeme se bavit o to, že všechny jsou z bižuterních kovů, takže prosím vás, když píšu zlato, tak to opravdu není zlato za 390 korun a ani to není pozlacené, ale všechny tyto kovy jsou samozřejmě testované a dle všech předpisů vhodné na nošení na kůži. Takže kdo nemá úplně extrémní alergii třeba a ví to o sobě, tak vy ne, ale u mě bych řekla na prodejně, že je to jenom tak jako ani to nedosahuje 1%. Takže si můžete být jisté, že ta bižuterie vám vydrží docela dlouhou dobu. Samozřejmě ty z vás, které třeba teď jedou
k moři, tak bižuterie se prosím ženy sundává, té se nekoupejte, protože opravdu tam může docházet vlivem té soli k nějakým změnám, třeba barevnosti. Takže přistupujte k tomu tímto způsobem. I ta cena je samozřejmě tomu přizpůsobená. Není to bižuterie za 2-3 tisíce, ani to není zlato. Takže to jsem vás jenom ještě chtěla upozornit k takovým těm praktickým věcem, kdy prostě bižuterii ano, sundáváme, nespíme v ní a tak dále. No a pojďme na ty sady, protože za mě tato sada patří mezi mé oblíbené. No proč? Ona krásně, já doufám, že to tak naklopím, abyste to všechno viděli. Ona je taková hodně minimalistická, ty náušnice jsou lehoulinké, mají perleťový odlesk do takové té modrozelenkavé, jako když máte horskou říčku, nehlubokou, plitkou, bílé kamínky. Je to takové na té opalené kuži velice krásné. A čisté. Kdo má rád čisté šperky v jemné barevnosti, tak doporučuji tuto sadu. Můžete si samozřejmě přikoupit i takový jako hravější náramek. A tady tedy musím říct, že je skvělé, že součástí té jedné ceny máte tři náramky, které ale spolu nejsou propojené, takže vlastně můžete třeba na jednu ruku dát jeden, na druhou ruku dva. Je to jako takové hodně hravé, ty kamínky broušené, skleněné, vždy odrážejí nádherně sluneční paprsky. A to je takové to, že můžete mít na sobě právě třeba jenom černé, bílé šaty, jednobarevné šaty, ale tyhle ty drobnosti udělají opravdu hodně. Ať jdete na jakoukoliv událost, od svatby až po denní nošení, kdy zdobení vyjadřuje vlastně radost ze života. Vzpomeňte si na různé kmeny, když měli nějaký rituál nebo nějakou událost význačnou, tak vždy se zdobili, ať už to byly pera, nebo to byly různé malování na kůži, různé vlastně věci, které měly k dispozici, nebo si ženy u nás, Slované, si hodně vily věnce, hodně se zdobily tímto způsobem přírodními kousky. No a když jsme u té přírody, tak já doufám, že mi to nespadne, ale přiblížím vám trošku přírody, protože zde se nacházejí opravdové minerály, nejedná se tedy o sklo ani o umělou hmotu a mě baví ta kreativita. Můžete vlastně zkombinovat tak, jak to mám tady na bistě. Toto je náramek, který teda takhle koupíte jakoby jeden. Můžete samozřejmě koupit si třeba tři ty náramky a pak je různě na sebe naskládat. Krátký náhrdelník a tento náhrdelník je, milé ženy, až sem úplně dlouhý. Takže vy si vlastně můžete poskládat krátký, dlouhý a ještě náramek pro ty, které se těch šperků nebojí. No a hra je tady úžasná v tom, že máte mat těch kuliček vlastně, těch minerálních kuliček, tak máte mat anebo tromlovaný leštěný kámen. A takhle dohromady tím, že tam je kruh, se to dá propojit a vypadá to prostě za mě velmi originálně. Dokážu si představit ženu prostě v bílých šatech, jak jde ulicí a má na sobě tyto šperky a bude prostě zářit. Další možnost je využít sklářské řemesla, to znamená sklo. Sklo v obdélnících, které jsou schválně vybroušeny tak, aby sluníčko krásně odrážely ty sluneční paprsky. A opět hra modré, vidíte, že ta voda se nám tady prolíná velice sytě, velice hodně. Takže tady máte od tyrkysové až po takovou hlubinou modř. A opět jsme zvolili náramek, tady zase za cenu jednoho máte dva, takže to je taky fajn podle mě, protože můžete prostě, když jste minimalista, dát jenom jeden, nebo si ozdobit každou ruku, nebo si je spojit se svými náramky, které už máte. No a my se teď pojďme podívat opět na ženy, které nám tak hrdině dělaly modelky a byla to opravdová zábava.
už nás sleduje nějakou dobu, tak samozřejmě ví, že já mám ráda symboly, miluju symboliku. A jeden takový šperk je tady, takhle se schovává a možná, kdybych vám ho nepřiblížila, tak ten symbol ani na první pohled nenajdete. Je zde list Jinanu a Jinan je prostě prosperita, je to štěstí a on se tak line kolem toho překrásného černého broušeného obdélníku. Toto nejsou dva náhrdelníky, ale vlastně takto to vypadá potom, když to upnete na krk, jeden kratší a jeden vlastně do výstřihu delší. Takže velmi vhodný třeba i na tento typ šatu, který mám teď já na sobě. Můžete vidět i překrásné náramky ve větších velikostech, které právě udělají ten správný efekt na ruce. Já vám takto ukážu, co to udělá, když tady bystu schodím. Když vlastně ho dám na ruku, tak najednou ty šaty se prozáří a já mohu mít na krku téměř cokoliv. Takže další argument, který mnoho žen má, že nosí své zlato. Je to skvělé, noste, určitě jsou to vaše amulety, to je správně, ale nenechte si zmást, že třeba vyměníte jenom ten náramek, zlato si necháte, prostě náušnice, náhrdelníky a dáte si jenom takhle na ruku jeden ten právě ten solitér, o kterém jsme se bavili, ten jeden kus, který vám dá třeba barvu. Můžete pak spojovat s nehty, kdo si třeba lakuje nehty, nebo právě s obuví, kdy to udělá takovou tu harmonii, že je něco uprostřed toho těla a ve spod. To jsou takové malé typy triky na tu praktičnost, co se týká letních měsíců. A my víme, že letní měsíce jsou plné svateb, plné oslav, plné takovýchhle událostí, třeba i po případě křtin. A já se opět pokusím vám přiblížit jedny z nejkrásnějších náušnic v romantickém duchu. Jsou jemné, něžné, lehké. A za mě jsou to právě ty kousky na ty svatby. Růžové jsou tam třeba i pro nevěstu velmi pěkné, anebo ty poměnkové, oni mají teda ostřejší barvu trošku než poměnky, ale je to, prostě mi to připomíná poměnky a je to teda nádherný kousek, kdy je to výrazná náušnice, ale není těžká a je jemná, není to jako to, co jsem měla před chviličkou já, ty velké broušené kameny. No a poslední kousek, který si ukážeme v tomto modulu, a za chvilinku ho změníme, uvidíte úplně zase trošku něco jiného, tak je tento kruh, který, když píšu, prosím, v popisech, protože vás určitě i zajímá, jak to potom v praxi vypadá, když píšu, že u přívěsu je zapínání, to znamená, že je zde takováhle tyčinka, která se provleče v té přední partii a tím, že se ten náhrdelník zatíží, tak ona drží vlastně tou vahou. Takže velice jiné zapínání, než možná jste zvyklé, některé z vás to samozřejmě znáte, ale musím to tady podotknout a říct, abyste věděli, jak doma potom třeba zapnout ten náhrdelník, ty, které nejsou tak úplně v těch bižuterních komponentech znalé. No a my pojďme na další a poslední video, které vám představí právě ty překrásné ženy. Já věřím, že už teď hledáte šaty, které jsou na nich, protože to byla prostě paráda. A nebo teda, jestli toužíte po nějakých bižuterních kouscích, tak na www.lagabriela.cz. Nezapomeňte také na slevy, protože třeba na vás čeká zrovna ten kousek, nad kterým jste přemýšlela a možná je tam právě pro vás ten poslední.
svadeb, oslav a tak dále. A já tady mám pro vás ještě takové velmi krásné, romantické, až filigránské šperky, které opravdu jako jen tak nenajdete. My jsme je nazvali růženka, protože je tam růžička vymodelovaná s lístečkem a s lehkýma perličkama. Takže přišlo mi to takové opravdu magické. Je k tomu teda i náramek na ruku. U náramku, prosím, pokud nejsou na gumičku, vždy uvádíme, kolik centimetrů vlastně může mít ten obvod toho zápěstí, abyste to ještě zapli. Takže i takové praktické rady je třeba vám dávat, protože chápu rozhořčení, když vám třeba přijde náramek a prostě nesedí vám na té ruce tak, jak by to mělo být. Samozřejmě na našem webu najdete všechny e-maily a tak dále, takže se můžete doptávat nebo klidně volejte. Každopádně já se přiznám, že zítra ty pátky jsou pro nás trošičku náročnější v tom, že i já jsem na prodejně u nás na Ostrožné 38 v Opavě celý den pro vás. A někdy je tam prostě plno telefonu a nestíháme to všechno úplně odbavovat, tak se nezlobte a když se nedovoláte, tak napište SMSku anebo napište prosím ten e-mail nebo přímo otázku k tomu zboží, jak máte vlastně tu kolonku se zeptat, takže úplně tak toto stačí. No a ještě je tady jeden skvost, který opravdu jako je zcela mimořádný pro ženy, kterým nevadí šperky u krku, a to jsou perličky krásně broušené, které jsou vlastně na drátku a je to hodně takový ten šperk, který budete mít u krku, který bude zdobit i dekolty, které nejsou až tak hluboké a opět je k dispozici náramek. Takže tady vidíte, že ty sady u nás letošní léto opravdu získaly první místo. Tady náušnice opět zase náhrdelník, tentokrát ve fialové. No a když se budeme bavit o jednom solitéru, který je opravdu takový všeříkající, tak je to srdce, milé ženy. A já si myslím, že zrovna tento díl jsem chtěla, aby na vás dýchla atmosféra ženství, atmosféra sdílení, atmosféra krásy, jednoduchých věcí, které nám mohou dělat radost. A víte, je krása skloubit naše duchovno, to znamená to, kdo jsme, to přírodu, všechno krásné a napojit to potom právě třeba eventuálně i na tu hmotu, protože ta hmota je tady a měla by nám dělat radost. Takže než si koupíte nějaký šperk, tak se zeptejte sami sebe, jestli to je on, který vám bude dělat radost a bude pro vás právě třeba i klidně transformační, tak jako jsou vášky. A s tím se s vámi loučím. Opět se uvidíme příští čtvrtek v 18.00 YouTube Móda bez mula s Gabrielou. Líbili jsme se vám, líbil se vám tento pořad a líbíme se vám, tak dejte like. A za chvilečku tady bude takovéto kolečko, když na něj kliknete, tak už se nás jen tak nezbavíte. A samozřejmě vás budeme informovat o všech projektech, o kterých jsem dnes mluvila. Já jsem je jenom tak jako u toho hrnce jsem tak nadzvedla pokličku a nechala vás nasát tu atmosféru, ale samozřejmě vás budeme informovat o tom, jak projekt probíhá, kdy se spouští a tak dále a tak dále. Mějte nádherné letní dny, jestli jedete na dovolenou, tak si pořádně odpočiňte a my budeme velmi vděční, pokud pošlete třeba například fotku z dovolené v našich šatech, protože to nás těší maximálně. Já tedy děkuji všem, které posílají, to bylo velmi milé, že jsem tento týden dostala několik desítek fotek od zákaznic, které prostě takhle selfiečko nebo je někdo vyfotil a přistálo mi to, ať už na Messengeru a nebo na mailu. Je to, víte, taková ta zpětná vazba, která je viditelná a já vidím, že vám to sluší a že naše práce dává smysl. Mějte se krásně. Naschledanou.